Rada Karlovarského kraje schválila zákonodárnou iniciativu, která navrhuje změny zákona o rozpočtovém určení daní. Reaguje se tím nejen na původní, podle kraje, nerovnoměrné nastavení financí, ale také na aktuální vládou chystané šetření. V asociaci krajů již téměř 3 roky běží diskuze nad vyrovnáním těch, řekněme, nespravedlivě nastavených parametrů pro jednotlivé kraje. My jsme se už dobrali ve většinové shodě řešení, které jsme navrhli ministerstvu financí, které by upravovalo rozpočtové určení daní jednak navýšením procenta ze sdílených daní a jednak zakotvení toho příspěvku, který dneska běží ze Státního fondu dopravní infrastruktury a je předmětem každoročního dohadování, takže by byl právě garantován v rámci RUDu. Ministerstvo financí tento návrh ve finále nepřijalo a proto my jsme se domluvili s dalšími kraji, že půjdeme cestou zákonodárné iniciativy, kterým bychom tento návrh změny krajského RUDu právě poslali do sněmovny. Samozřejmě uvidíme, kolik těch krajů bude. Já vím zatím o 6, že to budou schvalovat. Je potom také předmětem jednání s vládou, zdali zůstane u zákonodárné iniciativy krajů, anebo si to vláda osvojí jako svůj návrh. Podle návrhu by Karlovarský kraj mohl získat navíc významnou finanční částku. Pokud by to procento ze sdílených daní bylo o to 1% navýšeno, tak pro nás by to znamenalo v ročním vypořádání plus 716 milionů korun. Což je samozřejmě v tom vlastním, nikoli průtokovém rozpočtu, ale vlastním těch 4 miliardy korun poměrně výrazný počin. O předložení do legislativního procesu budou hlasovat krajští zastupitelé na svém zasedání 23. října.